lidi, dneska jakoby nezareagujeme, ale zahrajeme si. Takové to lisa or lena, je to jakoby v překladu nějaká lisa nebo lena. Takže to si dneska jakoby zahrajeme, nebo já nevím, jak to mám prostě říct. A vyberu tady nějaký a jako ty děti, ty asi vyberem děti. Prostě vyberem děti, no. Ty pojmenujeme lisa or lena, jo, takže jdeme na takový děti. Měla to začíná teda. A myslím, ode mě má teda výběr, takže se mi víc líbí ta malá. Ta malá, všechny jsou malé, prostě tahle. Teď si to stopnu, jako. Nevím teď, co z těchhle Starbucksů vyberu. Ale vyberu asi kamínkovatý, protože já miluju třpitky a takové ty kravinky. Takže asi beru ty růžový. Lisa, beru takovýhle krásný baby. Tyhle jsou moc veliký, až na mě jako můj vkus, nebo jako dlouhý. Asi tyhle boty. Jako asi bych si je třeba ani na moje svatbu nebo někde prostě nevzala, protože se mi moc jako nelíbijou. Tady beru lisu. Ano. Tady zase oblečení a beru lenu, protože je takový, nevím, tady tohle prostě. To je také zvláštní, nevím. O můj bože, teď si to stopnu. Jak? Takže, řeknu vám výhody od každých. Prostě tady máš krásný výhled, krásnou postel. Ale tady máš zase jako vodu, moře prostě. A tam máš taký veliký dům a ještě skluzavku. A to je, nevím, asi loď nebo co. No, asi beru lisu, protože jako voda, tobogán nebo prostě jako super úplně. A ještě tady mají nějaký posezení, vidím tam další bazínek. Prostě takže beru lisu. Tady to bych taky vzala, ale nemůžu. Tak beru tady lisu fialové. Jsem zle, že tam budou jen děti třeba, ale tak nejsou. A tady ten žlutý, tam je banán, hustý. A ta bambulka. Jako, kdyby to byla moje sestřenice, ona miluje strašně chlupatý věci, jako pozor. Musí uznat. Tak beru lenu, protože tady má strašnou krásnou ledvinku, jako tady. Není to špatný, ale to asi víc tohle. O, tak tady tyhle, ty jsou vážně jako nádherný. Jako tyhle jsou zase moc dlouhý na můj vkus, jako. Jako asi jo, no. Tady beru lenu, zase, protože tady... Nevím, to jako, to už jsme tady jednou měli, ale s jiným párem, takže beru ale stále tohle. Pozor, tady mají zase jako dvě děti, tady mají taky dvě děti a to jsou ti stejný. Já miluji sladkosti, ale zase tady je moře, takže beru asi lenu. Asi je to stejná rodina, to jde poznat, no. Takže mám lenu teda. Beru lisu, modrej, jsem nejlepší. Možná to nám potěšejí, co lidi? Stopni to! Lidi, teď je to vážně těžký výběr. Tady máš strašně krásnou bublinu. A tady máš zase krásný výhled. Já se tady bych jako boj, takže beru asi tohle, ale zase tady bych se cítila. Beru lisu, protože tady bych se cítila ohroženě, protože moc malý prostor jako nemusím, ale jako zase nevadí mi to, ale bala bych se tam asi trošku, nevím. Ale beru, takže lisu beru. Já jsem to potěšejíc, možná to trošku ještě dám na vás. Vím. Ježíš Maria, no tak to je těžký rozhodnutí. Já kočky miluji, jako tahle je vážně krásná. Tady zase hezký pejsek a já na psi moc nejsem. A tady má zase krásná, je ta krásná holka. Tady je taky jako, mám pošet, teď je to divný. Ale já beru asi lenu, protože mám radši kočky než psi. Já se docela psu jako bojím, nevím, nemám je ráda. Takže tady. Lena. A to je vše teda, takže... To je konec dnešního videa, ještě tady, kdybych si měla vybrat, tak si beru asi lenu. A to je konec dnešního, pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr, popřípadně i komentář. A uvidíme se u dalšího videa, ahoj!